Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to bude o atentátu na Donalda Trumpa, o boji s dezinformacemi také o tom, že údajně menstruují i muži, a nakonec o roli novinářů a médií v dnešní společnosti. Jdeme na to. Než se pustím do aktuální situace, do aktuálního dění, tak vám řeknu, jakým způsobem to uděláme s tím řádem dvojího metru. Příští týden jsem na dovolené, tak natočím takový speciální díl, kde vám vlastně představím všechny nominace na ten řád dvojího metru v těch osmi rubrikách. Já jsem si právě řekl, že to bude asi lepší, když to bude najednou v jednom díle a budu se věnovat jenom tomu, než abych v každém díle přes prázdniny vám tady ukázal pár těch dvojích metrů. Takže budete to mít všechno v jednom celku. Příští týden se máte na co těšit. Tak a teď jdeme na aktuální vlastně politickou situaci na aktuality týdne. Nemohu vynechat atentát na bývalého amerického prezidenta a vlastně současného kandidáta na prezidenta Donalda Trumpa. Eh, nemá cenu asi eh, tady to popisovat, protože je to v médiích od rána do večera. Eh, mě tam zaujal, zaujaly vlastně dva momenty. Ten první je ta relativizace a to, aby vlastně jsme se my všichni jako uklidnili, aby jsme uklidnili tu, tu situaci. Přitom e, není to ani týden, kdy dopadly e, ruské bomby na e, nemocnici v Kijevě a všichni ti oponenti začali říkat, že my máme krev na rukou. Tam se jako uklidňovat nic nemělo. Tam prostě jsme ty nálepky schytávali denodenně jenom proto, že budeme ve stejné evropské frakci jako maďarský premiér Viktor Orbán, který se sešel s Putinem, tak to těma oslýma můstkama máme my krev na rukou. Uběhne týden a najednou se mají všichni uklidnit, jo, má se jako čekat a tak dále a tak dále. Podobně jako když to bylo po atentátu na Roberta Fica. To je jedna Jeden moment. Ten druhý moment je vlastně to, jak to popisují média tu celou situaci. Na začátku, jak zahraniční, tak i některé české, to vlastně jakoby popisovali jenom, že se na Trumpově akci střílelo. To je ten první, ten print screen, který uvidíte vedle mě. Na Trumpově akci se střílelo, kandidát na prezidenta měl na uchu, krév, je v pořádku. A tenhle ten titulek tam vydržel takovou dobu, i přesto, že už se dávno vědělo, že to byl prostě pokus o atentát, pokus o zabití Donalda Trumpa. Tady vám vlastně dám v rozporu s tím titulek na seznamu. Atentát na Donalda Trumpa má poraněné ucho, dva lidé jsou mrtví. Tak, abyste viděli vlastně, jaký je ten pohled novinářů, a dneska to celý ten díl bude téměř o, o, novinářích, o jejich roli, o jejich roli u dezinformací, o jejich komentování v různých věcí, že už dávno nejsou nestraní, tak tady Ekaterina Kanaková z Deníku N. Střelci jsou v dnešní době trochu šilhaví, že, Roberte, že, Donalde, napsala novinářka z Deníku N. Když jsem se teďka díval, tak už to vymazala, tenhle ten svůj příspěvek. Tak jenom, abyste viděli, jak se o tomhle píše, psalo a co můžeme co můžeme očekávat. Tak, teď se vrátím k tomu souboji o koncesionářské poplatky, který se rozhořil v poslanecké sněmovně v prvním čtení. Nebudu vám popisovat ty argumenty pro, proti. Měl jsem 58-minutový projev, který najdete na mém YouTube kanále. Snad základ, tady jsou jenom ty podklady, víte, že já ty projevy nečtu, že. Mě tam principiálně ani nevadí ten nárůst o 15, respektive 10 korun českého rozhlasu. Mě tam vadí vlastně ta konstrukce toho poplatku. To znamená, že to budou platit všichni, co mají přístroj, který je schopen přijmout signál a dívat se na českou televizi nebo poslouchat český rozhlas, to znamená mobil, notebook a podobně. Tak to je ta jedna noha, ta druhá noha je, že to zaplatí firmy nikoli podle počtu přístrojů, ale podle počtu zaměstnanců. A to bez ohledu na to, v jakém fungují provozu, což fakt je asi velký rozdíl, když máte nějaký administrativní pracovníky oproti tomu, když někdo pracuje někde v terénu. To prostě opravdu, jakože by šel do práce a poslouchal, byť třeba na mobilu, poslouchal zprávy, je iluzorní. Nicméně, ani této debatě o zvýšení koncesionářských poplatků nepředcházela definice, co to je veřejnoprávní služba, co od ní očekáváme. Já to vždycky popisuju na příkladu sportu. Má česká televize vysílat euro, fotbal, hokej a tak dále? Nebo se má spíš věnovat těm sportům, které nejsou tak populární, nevydělá jí si tolik? Chybí tam právě ty prostředky, potřebují se dostat do veřejného mínění. Já jsem spíš pro to druhé, to první může být v těch komerčních, televizí, které dají ty velké peníze za ty práva, ale potom prodají tu reklamu. Jo. Ehm, takže to je, tam je to krásně vidět, o čem by ta debata měla být, ale to není jenom o sportu, že jo, to je obecně o přístupu. Ehm, a co nám tam ještě chybělo, jsou e, úspory. Minimálně tady v České televizi, v Českém rozhlase k ním v nějaké míře došlo. Stejně tak jsem tam citoval, Legislativní radu vlády, která s tím samotným měla problém, a to i třeba s tím, že tam je nově definován boj s dezinformacemi. K tomu se i dneska dostanu. To je taková priorita této vlády boj s dezinformacemi dělá kvůli tomu nejdřív vzmocněnce, teďka speciální oddělení na úřadu vlády, kterému šéfuje plukovník Otakar Foltín a chce to vlastně dát i do tohohle velkého mediálního zákona, který řeší primárně ty koncesionářské poplatky, ale je tam právě ten boj s dezinformacemi. Čemu se ale vlastně chci pověnovat v této chvíli je že koalice už po osmé v tomto volebním období navrhla po pouhém jednom dni, po prvním dni jednání pevné hlasování, takže my jsme začali tu debatu ve čtvrtek v devět ráno a už v pátek v jednu bylo pevné hlasování. To znamená, že už neplatí takže je to reakce koalice na obstrukce kde my to jakože záměrně zdržujeme, pak nám omezí dobu na dvakrát 10 minut nebo na dvakrát 5 minut, nestačí to, tak dají pevné hlasování. Ne, oni už to teďka přeběhli, dokonce tam už vlastně vysela, že bude mluvit už jenom jedna poslankyně SPD. Ano, hrozilo, že by ještě mohl promluvit někdo s přednostním právem, případně se někdo přihlásit, ale to je dobře, tak by to neskončilo v jednu, skončilo by to ve tři, ve čtyři, v pět, v šest, to jedno, anebo by se to prostě přerušilo, pokračovalo by se na další schůzi. Ale takhle na tvrdo, začít ve čtvrtek a v pátek už dát pevné hlasování, to je tedy síla. Tady máte příklady, se vám to dal do jednoho obrázku, kdy postupně za poslední rok, tady máte čtyři příklady, sněmovna svou většinou, to má koalice rozhodla o pevném hlasování, to máte tady. No a tady máte návrat do minulosti, kdy to pevné hlasování, které se použilo jednou v tom předchozím, respektem v tom, v tom, ještě před předchozím volebním období, tak jak to komentovali současní koaliční politici. Zacpali jste nám hubu a znásilnili jednací řád, kritizuje opozice, tehdejší opozice. Tady máte Citace. Petr Fiala. Dnešní den je černým dnem pro české živnostníky a podnikatele. Schválení zákona o EET bylo dosaženo protiprávním postupem. TOP 09. Kalousek. Poprvé od listopadu 89 se stalo, že řada poslanců neměla možnost projevit svůj názor. Zacpali nám hubu. Dál. Koalice dnes parlamentní demokracii, když odhlasovala ukončení debaty o elektronické evidenci tržeb a stanovila pevný termín hlasování o EET. Připomínám, že jednací řád sněmovny je zákon je nebezpečné, pokud se ti, kteří vládnou, začnou myslet, že na ně zákony nevztahují, že se na ně zákony nevztahují, že si mohou dělat, co se jim zlíbí. Pokud skutečně jde k hlasování, poslanci odes odejdou ze sálu, nebudeme se podílet na porušování zákona, řekl Petr Fiala. Bavíme se o roce 2016. Zbyněk Staňura. Ke schválení zákona o EET mohlo dojít jenom tím, že vládní koalice porušila zákon. Necelých 30 hodin na rozpravu ve třetím čtení koalice považuje za dostatečnou dobu. V minulém volebním období přitom sociální demokracie diskutovala o daňových zákonech více než 120 hodin, než obstrukce skončily. Tak, koalice neměla, a to mě baví nejvíc, ani trpělivost vyčkat, než vystoupí všichni přihlášení poslanci. A to i přesto, že dobu a počet jejich vystoupení již svým předchozím vystoupením omezila. To je to dvakrát deset minut třeba. Vyzýváme proto Senát, aby tento zákon poslanecké sněmovně z důvodu porušení legislativních pravidel vrátil Zbyněk Staňura. Všechno 10. únor 2016. Tak a teď jsem tady pro vás připravil takovou tabulku toho sedmého volebního období. To je rok 2013-2017, to volební období. Tady máte vždycky název zákona a délka projednávání. A u toho EET tam vidíte, že to začalo 4. června 2015 a skončilo 10. února 2016. Takže se to projednávalo 251 dnů. To znamená to, o čem oni hovoří a co bylo znásilnění jednacího řádu, proběhlo po 251 dnech. Jo, to znamená znovu, po 251 dnech došlo koalici, došla koalici trpělivost a odhlasovali pevné hlasování. Naproti tomu pevné hlasování současná koalice, která si tak na tohle stěžovala, odhlasovala po prvním dní. Po prvním, to znamená po jednom dni, už je pevné hlasování. Všechno, co jsem vám tady četl, znásilnění, porušení zákona a tak dále, tak teďka tyto eh, ty politici, kteří to eh, tak vehementně hlásali v roce 2016, tak v roce 2024 hlasovali pro stejnou věc. Ale ne po 251 dnech, ale po prvním dni. Tak. Takže tady vidíte ten kontext a to srovnání. Tohle to je dvojí kilometr, by se dalo říct. Tak, jdeme dál. Boje s dezinformacemi pokračují. To je dlouhé, velké, opakující se téma. Nicméně stále jedním směrem. Já vám teďka tady ukážu co všechno zaznělo v minulých dnech a já jsem si nevšiml, že by někdo upozorňoval na to, že jde o dezinformace. Začnu třeba tím, co vydal Martin Exner, to poslanec za stan. Tak, přitom teda Martin Exner o dezinformacích přednáší, to vám ukážu za chvilku. On vydal takovouhle tabulku, kde máte v tom prvním sloupečku cíle, a v těch dalších sloupečcích máte vlastně porovnání, že Putin, Babiš, Orbán, Fico a že vlastně všichni mají stejné cíle. Jinými slovy, srovnání demokraticky zvolených politiků ve dvou případech premiéru, to je Fico, Orbán, Babiš jako opoziční politik s Putinem. A když to projedeme, prosvištíme rychle, jo? tak ukradení státu. To by mě teda zajímalo, jak ba já budu srovnávat s Babišem, jo? Orbana Fica nechám bokem, natolik já tam nejsem v takovém detailu. Jak jako opoziční politik ukradl stát, nebo chce ukrát stát, nebo jak ho ukradl jako premiér. Strana jednoho muže, to mě baví, že to píše poslanec za stan, kde Vít Rakušan kandidoval na předsedu stan poslední tři sněmy kongresy, nebo schromáždění jak se to jmenuje, bez oponenta, úplně stejně. Útoky na demokratické principy. Jak? V čem? Jestli tady někdo něco útočí, tak si troufám říct, před chvilkou jsem o tom mluvil, tak to byla koalice, která po jednom jediném dni projednávání nějaké normy ve sněmovně navrhla pevné, pevný termín pro hlasování. Deho nestace oponentů, no tak to už vůbec nemůže myslet vážně. Jestli někdo tady o někom říká něco, že populista, dezolát, teďka nově nácek, tak je to přece, jsou to koaliční poslanci a říkají to nejen o, o ANO, o SPD, ale vlastně i o mimoparlamentních, i o mimoparlamentních politicích. Likvidace nezávislých médií. Tak to by mě zase zajímalo, jak, jak, jak se tak děje. Zestátnění veřejnoprávních médií. Čím? Že chceme jiný způsob financování veřejnoprávních médií? ze státního rozpočtu, tak aby to právě nebylo závislé na politicích. Teď je to závislé na politicích. Protože teďka oni řeknou, my jsme ti hodní, my chceme dát české televizi 15 korun a my bychom jí dali i 25 a 30. Ale, ale opozice je ta zlá, která nám v tom brání a tak dále. Teďka, teďka přece oni ovlivňují ty veřejnoprávní média. Útoky na neziskovky a občanskou společnost. K tomu se mimochodem dostanu um, za chvilku. To mě zajímalo, jak se tohleto, jak se tohleto jako projevuje konkrétně. Tak, ovládnutí státních zakázek a dotací. Tak kdo tady říká, že je potřeba deagrofertizovat nebo něco takového? Já jsem si nevšiml, nikdo mi neukázal žádnou tabulku, jak hnutí ANO obsadilo třeba počty náměstků nebo, nebo jiných významných funkcích svými členy nebo bývalými zaměstnanci Agrofertu, teda když je to deagrofartizace. No on, taková tabulka není, protože my jsme těch politických náměstků moc neměli. Dneska, když se podíváte, tak politických náměstků třeba za Piráty je násobně víc, než kolik mají poslanců ve sněmovně. Co tam máme dál? Ukrajina se má vzdát části území za mír. Tohle to takhle někdo, někdo říká? Tohle to říká Babiš? Přátelům, všechno nepřátelům zákon, tak to nevím, možná podle sebe soudím tebe, působí proti obrany schopnosti evropských zemí. Tak, to je bez komentáře. Tady poslanec Martin Exner vedl seminář o dezinformacích v Olomouci. Takže ten, kdo vede o dezinformacích, udělá takovouhle srovnávací tabulku, která je postavená na dezinformacích. Připomenu, Rakušan, šíření nepravd je trestné, lidi si to musí uvědomit. Spojení, boj s dezinformacemi je vyčpělé. To řekl už loni v roce 2023, ale v momentě, kdy se to děje tím správným směrem, tak se evidentně nic neděje. Tak tady jsme viděli tabulku Martina Exnera. A teď vám ukážu vlastně reakci na ten atentát, eh, respektive připomínka atentátu na Donalda Trumpa, která vlastně připomněla atentát na Roberta Fica. A podívejte se, jak se to vlastně komentuje. A to je v pořádku. To je najednou v pořádku. Kde jsou ty honíči dezinformací? Ivan Pilip, to mě překvapilo. Já teda mám daleko ke konspiračním teoriím, ale tohle je opravdu podivné. Nikde krev, nikdo další zraněný. Oběť běhá po světě pár týdnů po několikanásobném průstřelu břicha, ale nic, snad by až tak daleko nešli a je to jen souhra štěstí a dobré fyzické formy a to je ve vztahu k Robertovi Ficovi. Další, Marek Rašovský. Takže před dvěma měsíci několikanásobné střelné poranění, před šesti dny poprvé na veřejnosti a dneska už běhá po Chorvatsku. Nezlobte se na mě, ale tady něco strašně smrdí. Takže vlastně spochybňování toho atentátu. Když my náhodou bychom si dovolili spochybnit něco jiného, tak se se zlou potážeme. Okamžitě na nás naběhnou média, demagog.cz a všichni. Tady tohle se děje běžně. Já jsem neviděl fakt jako jedinou reakci, která by tohle dávala na pravou míru. Dominik Bartkuj, oba zincenované divadlo pro tupouny dokonce. No a vrcholem je staník Kolařík, který napsal Pane Nachere, na kdy má váš majitel objednaný svůj falešný atentát nebo vám to radši neřeknou. Takže se už tady vlastně počítá s tím, že to je. Falešný atentát, že to byly falešné atentáty a že vlastně my něco takového podobného připravujeme. Tak takhle daleko se jde. Takže tady máte boj s dezinformacemi, tady máte konkrétní výroky, buď přímo politiků nebo jejich příznivců, vládních politiků nebo jejich vládních příznivců, neděje se vůbec nic. No a jak, když jsem vám říkal o těch neziskových organizacích, o, té podpoře nebo útoku na ty neziskové organizace a občanskou společnost, což byl jeden, což byl ten sedmý řádek pana poslance Exnera, tak tady máte krásný útok na neziskovku, která ale není mezi těmi správnými neziskovkami. Tam to dělení úplně podobné, ne stejné jako u politiku. Ty dobří, ty špatní, dobří mohou, špatní ne. Tady je to to samé. O co šlo? Šlo o to, že miliardář poslal alianci pro rodinu opakovaně stovky tisíc. Spolek přitom tvrdí, že žije z drobných dárců. Lukáš Prchal, novináři z deníku N se do toho pustili. No a Kateřina Kňapová napsala propojení tvrdé anti-LGBT agendy s velkými penězi je rozhodně něco, čemu by se měla věnovat pozornost. To znamená, že když tady miliardáři podporují ty správné neziskovky, tak je to v pořádku, a když ty špatné, tak je potřeba tomu věnovat pozornost. Tak tady jakoby vidíte, že i ten boj s tou občanskou společností a s těmi neziskovkami, tak i ten vlastně lze rozdělit na ten správný a špatný. Tak a my jdeme na ochranu spotřebitele. A teď jedna osvěta kolem nákupu nového auta. Mám tady tiskovou zprávu SOVA, což je Združení na ochranu vlastníků automobilů která vlastně říká to, na co já jsem upozorňoval, to je, že se stává, že ojetá auta jsou v exekuci a ten, kdo to koupí, to auto, tak potom vlastně už od toho prodávajícího nezíská peníze zpátky a přijde o auto. Je 800 tisíc necelých tedy osob v exekuci, což je nějakých 7,5% obyvatel a i tyto statistiky se právě negativně promítají do toho obchodování s ojetými auty. Oni píšou, jen za prvních pět měsíců letošního roku se na SOVA obrátilo 37 osob s průměrnou škodou přesahující 6 milionů korun, kteří koupili automobil zatížený exekucí a vůz jim byl následně zabaven exekutorem. To znamená, jenom na ně 37, já jsem citoval další takový příběh, kde, kde paní takhle vlastně přišla o 150 tisíc. Třikrát, třikrát jsem interpeloval ministra dopravy. Chtěl jsem to prosadit do novely zákona o insolvencích, do insolvenčního zákona. Neprošlo to, bohužel. To znamená, i nadále může nastat situace, že si koupíte ojetý vůz a teprve expo zjistíte, že je v exekuci. Musíte ho odevzdat, jinak pácháte trestný čin a o peníze přijdete. Jak se k tomu vyhnout? Tak ověřit si historii vozu. Tady budu vycházet opět z té tiskové zprávy. Je to taková osvěta, která by se mohla hodit před nákupem ojetého vozu. Je důležité si prověřit jeho historii třeba prostřednictvím cbia.cz, kde po zadání kódu, VIN kódu zjistíte historii vozu, počet najetých kilometrů, kontroly na STK, zda byl vůz poškozen a podobně. Pak se také doporučujete, doporučuje, když kupujete ojetý vůz, se podívat do centrální evidence exekucí. Minimálně na to, jestli ten, od to kupujete, e, není v exekuci, anebo jestli ten samotný vůz není předmětem exekučního řízení. Dále si dát pozor na extrémně nízkou cenu, výhodnou cenu, protože zatím může být skrytý nějaký problém. Stejně tak, jako když budete kupat ojetinu, tak doporučuji u prověřených velkých autobazarů, které vlastně tu totožnost majitele a všechny ty kontroly přes tu CBU a přes VIN kódy dělají sami. Je tam určitá záruka, byť neříkám, že úplně stoprocentní. Takže, takže na to na to pozor a já i nadále v poslanecké sněmovně se pokusím a budu pokoušet to změnit, dát to nějak do zákona, aby opravdu ty registry se propojily a ta informace o exekuci na vozidlo se objevila tak, aby to nepoškozovala toho kupujícího. Tak my jdeme dál. No a jak jsem říkal v úvodu, v rubrice Politická hyperkorektnost se teďka budu věnovat tématu, že údajně menstruují i muži. Tady vedle mě vidíte obrázky a print screeny z článků. Tampony pro muže, kteří mají také svou periodu. Na konci roku 2023 s tímto nápadem přišla finská značka hygienických potřeb Vuokoset, kde cílem je údajně zohlednit transgender a nebinární osoby, které také mohou mít menstruaci, ale při koupi tamponů určených ženám se cítí poníženě. Mimochodem asi před rokem, možná déle jsem vám tady říkal to, že nějaký výrobce odstranil tu značku ženy z těch tamponů, protože by se to mohlo někoho dotknout. Tak to už mě přišlo jakoby zvláštní, protože my se tady bavíme o promile takových osob. Nikdo nikoho nepeskuje, že by se to takhle cítit nemohl, byť to můžeme považovat, že to je jako zvláštní, ale asi každý v tomhle tom dělá, co chce, pokud to neovlivní těch 99,9% procent lidí. Nevím, proč by z toho měla zmizet ta značka. Tak teďka vlastně to pokračuje. Když se pak podíváte, tak ekonomický smysl to v podstatě vlastně nemá, protože se tady bavíme skutečně o promile osob, ale hnacím motorem je pochopitelně primárně marketing a odezva u komunity LGBT. Vůko se pak v březnu letošního roku představil i genderově neutrální kolekci menstruačních produktů v prodeji od letošního června. Tady vidíte v odkazy na články, v obrázky a tak dále. A já si myslím, že už jsem to komentoval dost i v minulosti, i teď. Nechám na vás, co si o tom myslíte a my jdeme na dvojí metr. Dvojí metr tentokrát se týká problematiky za našimi hranicemi. Dalo by se to zhutnit do jedné věty. Turisté přinášející peníze vadí, migranti nelegální čerpající naopak peníze nikoliv. Tady máte několik článků, které jsem pro vás našel, které se týkají vlastně aktivit místních, kteří nesouhlasí s masovou turistikou. Týká se to, tady byly protesty v Barceloně, jak vidíte, vraťte se domů vraťte se domů, turisti stříkali, barceloniané stříkali vodu na turisty, kteří se potom schovávali v restauracích. Primát, pardon, starosta Barcelony slíbil, že do roku 2028 zakáže pronájem nájem 10 000 apartmánů pro turisty, byty ty by se tak vrátili na trh. Proti tomu protestují združení turistických apartmánů. V těch dalších článcích potom vidíte, že vlastně je to že se to netýká jenom Barcelony, ale týká se to třeba Benátek, Kanárských ostrovů, Malorky a podobně. Přitom vlastně ten turistický ruch, když se podíváte, tak je pro tyto oblasti opravdu podstatný. Statistika za loňský rok napovídá, že Španělsko po Francii zaznamenalo druhý nejvyšší počet turistů. Zemí jich navštívilo 85 milionů. Nejnavštěvovanějším regionem bylo Katalánsko které v loňském roce přilákalo 18 milionů turistů, Barcelonu navštívilo turistů 12 milionů. Takže já rozumím tomu, že to je hodně, ten overturismus, občas je to i v Praze, v centru Prahy. Otázka je, jestli se to má dělat tímhle tím způsobem, jestli se to nemá dělat zase pozitivně, to znamená nalákat ty turisty, aby všichni nebyli v Praze na jednom místě, ale že těch možností je jak na území Prahy, tak i na území celé České republiky víc, než to, že se ty místní seberou a začnou na ty turisty útočit. Že oni vlastně přinášejí zase prostředky, nějaký, nějakou životní úroveň, služby, všechny, které tam fungují, od restaurací počínaje, já nevím, po hoteli konče, tak jsou tam zaměstnání, ty, ty místní, že jo? takže ono je to nějaký uh, uzavřený celek. Když vy ho někde zpřetrháte, tak se vám to začne hroutit i ten zbytek. Čímž já neříkám, že někdy skutečně to nemůže být přes, uh, přes čáru. Mě tam vadí ten dvojí metr v tom, že vlastně Evropa je pod tlakem, uh, pod tlakem nelegální migrace, kde ti migranti se chovají jako na dobytém území často, tvoří různé gengy a podobně. A tam já jsem si nevšiml, že by takhle vehementně protestovali ti, ti lidé proti, proti, tomu. Ale na ty turisty si minimálně těmi stříkacími pistolkami s vodou jako troufnou. To mě tam trochu vadí. Jo, že ty turisti, kteří tam seděli, konzumovali, pili kafe, tak byli postříkáni, jo, jako by nic jim nestalo, jde o ten princip, o ten symbol. Jo? A ty, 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 ty turisty tam utrácejí peníze, po, čerpají ty služby. E, a naproti tomu nelegální migranti, nikoliv a na ně se nikdo netroufne. Za mě je to takový e, dvojí metr, a spíš taková, takový popis toho, na co si na, na někoho si troufnu, na někoho, na někoho ne. Tak a my jdeme na poslední rubriku. zajímavé komentáře ze sociálních sítí. Tentokrát jsem se pověnoval novinářům, komentátorům a to, jakým způsobem oni vlastně sami sebe definují za, za ty neutrální, za ty rozhodčí, bych řekl, teďka skončilo euro, za ty rozhodčí, za ty, kteří hrají fér, mají to padni komu padni. Tak tady uvidíte, že ani, ani omylem, ani omylem. Petr Honzejk dokonce zabudoval Babiše do oslavy gólu Lamine Jamala ze Španělska v semifinále. To je neuvěřitelný. Jo? Jako, že někteří novináři jsou schopní ty politiky, který nemají rádi, no to bude jsou v opozici. Že jo? Říká se furt novináři, jsou hlídací při demokracie. Hlídám toho, kdo má moc a vliv. Ne toho, kdo ji nemá. No, opozice ji nemá a přesto jsou jsme hlídáni. Tak, Petr Honzejk napsal: BBC píše, že Lamin Jamal po střelení branky ukazuje prsty číslo 304, což je poštovní směrovací číslo čtvrti rokafonda v katalánském městě Mataro, kde vyrostl. Představitel krajně pravicové strany Vox, Manuel Gavira, jednou toto místo popsal jako multikulturní hromadu hnoje. Vox je partaj, se kterou se spojil v, v Euro, Europarlamentu Andrej Babiš. Inu v Česku takových Jamalou nechceme. To znamená, Jamal slaví gol, něco ukazuje, představitel nějaké strany místní to nějak někdy v minulosti popsal. My s, tohle, s tím subjektem jsme v Evrop, máme Evropskou frakci spojenou, což já jsem vám tady minule říkal, no minule. Že to neznamená, že souhlasíte se vším, co dělají v domácí politice, stejně tak jako oni nemusí souhlasit s tím, co děláme my, jako hnutí, ano, v domácí politice. A Petr Honzej to spojil s oslavy nejmladšího hráče eh, historicky, který vlastně vyhrál titul mistru Evropy a zabudoval tam zázračně přes eh, několik oslých můzků Andre Babiše. Jdeme dál. Jan Moláček, Deník N., opět nezávislost, nezaujatost eh, vychází z každé věty. Nechtěl bych být politik ano a muset každé ráno zjišťovat, jestli jsem se dnes probudil jako efektivní manažer, levicový populista, prozápadní liberál nebo nahnědlá Putinova onuce. Musí to být náročné, ale v ano se koncentrovali ti, kteří přesně tohle zvládají bez mrknutí oka. To si myslí novinář. Je pak možné s takovým novinářem třeba dělat rozhovor? Nebo mu odpovídat na nějaké otázky, když tohle to si myslí? o nějaké generalizaci ani nemluvě. Jo? Zase, Jan Mláček by měl kontrolovat ty, kteří mají moc a ne se takhle intenzivně a takhle jednostranně, černobíle věnovat opoziční, opozičnímu subjektu. Co věta to pedla? No a nakonec s Noblesou v úvozovkách šéf-redaktor Fórum 24 Pavel Šafr a jeho komentář k fotce postřeleného Donalda Trumpa, který takhle jako držel tu pěst a říkal, že bude dál bojovat. Pavel Šafr, tak to jsme moc rádi, že máme, že má teď tu ikonickou fotku Prasák 1. To je komentář šéfredaktora ve vztahu k kandidátovi, na kterého, byl, na kterého byl udělán atentát. A kde jenom čistou náhodou vlastně vyvázl jenom s průstřelem ucha nebo něco takového, Kdyby se nepohnul, tak to vypadá, že by to mělo ty následky mnohem horší. Takže on je prasák, Donald Trump je prasák jeden. Tak, no, a než se úplně rozloučím a znovu připomenu, že tedy příště, v tom příštím díle, se budu věnovat čistě těm nominacím na řád dvojího metru, nebudou tam žádné aktuality. Protože jsem na dovolené nebo budu na dovolené, tak tady, ještě když jsem se dneska vlastně od začátku do konce věnoval novinářům, médiím, honění dezinformací, ale jenom těch některých, a ty některé můžou v tom veřejném prostoru žít. Tak jsem objevil tenhle ten obrázek, je to o tom slavném zase nálepkování, a že vidíte kluk. Se baví s otcem, to je jako, ta česk jako že česká televize, tam má to logo české televize na hlavě, ten otec. Tati, bolí mě noha a on povídá, a bolí tě ta levá nebo ta krajně pravicová noha. Tak, takže tímto vtípkem nad cáskou jsem rád, že si z toho děláme srandu a zatím se snad sranda dělat může. Se s vámi loučím, připomínám, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černo-bílé, užijte si letních dnů a zase se na vás těším, mějte to